Kliniku jsem vyhledala, protože mi nebylo dobře a potřebovala jsem pomoc. To první, co zde bylo patrné, když jsem sem přišla, byla víra v Krista. Bylo to ku prospěchu všech, a zvlášť pro mě. Jsem HIV pozitivní. Zdravotní centrum adventistů 7. dne v Zimbabwe poskytuje tolik chybějící lékařskou péči. Pacienti, kteří sem přicházejí, jsou různých sociálních i náboženských skupin. Mají řadu potíží a mnozí jsou HIV pozitivní. Pro ty je to jediné místo, kde mohou získat bezplatnou zdravotní péči. No mater sem přišla pro tělesné uzdravení, ale rychle pochopila, že Ježíš je hlavní součástí veškerého dění. V tomto centru se konají každodenní bohoslužby. Všichni sem přicházejí pochopitelně kvůli lékařské péči, ale mnohdy se ranních zamyšlení také zúčastní. Zpíváme a každodenně čteme Boží slovo. No mater bývala křesťankou, ale před mnoha lety se své víry vzdala. Duchovní setkání na klinice ji tak oslovilo, že se znovu rozhodla odevzdat svůj život Ježíši. S dalšími lidmi sdílela tuto svou osobní zkušenost. Klinika má u místních lidí dobrou pověst. No mater není jediná, komu se život zcela změnil. Můžeme zde slyšet bezpočet příběhů dalších, kteří prožili naprostou změnu svých životů. Když jsem do centra poprvé přišel, slyšel jsem jedno kázání na ranní pobožnosti, kterou vedl člen církve adventistů. Velice mě oslovilo. Vnímal jsem, že Boží moc může působit i skrze mne a rozhodl jsem se přijmout Ježíše Krista jako svého osobního spasitele. Byl jsem pokřtěn a zažil jsem velkou životní proměnu. Tato klinika zajišťuje komplexní péči. Kvalifikovaný personál se setkává s celou řadou onemocnění. Cokoliv, ať léčba běžného nachlazení či komplikovaný porod, je pro pacienta zcela bezplatné. Je třeba vnímat duševní, fyzický i duchovní aspekt života. Je zde i poradce, který s lidmi rozebírá jejich osobní problémy a starosti. Pracuji na adventistické klinice. Věřím v Krista, ne ve vlastní schopnosti. Každé ráno, než začínám pracovat, se modlím. Tím vlastně zvu Ježíše do své práce. Proto ti, kteří zde slouží, jsou tak přátelští a vstřícní, protože je tu s námi Ježíš. Je pro mě povzbuzující, když vím více o tom, jak žít s HIV. Teď i manuálně pracuji a pomáhá mi to žít hodnotněji. Potřeby této zdravotní kliniky v Jižní Africe jsou veliké a proto část darů 13. soboty v tomto čtvrtletí bude věnována právě centru v Zimbabwe. Zde jsou díky celkovému přístupu lidé uzdravováni nejen tělesně, ale i duševně a duchovně. Prosím, modlete se za lidi jako No Mater, kteří by se bez podpory kliniky neobešli. Modlete se, ať se Bůh dotýká lidí v místní komunitě. Děkujeme za vaši podporu.